Já jsem takový ten mateřský typ, já se zoufale ráda starám o svoji rodinu, takže strašně ráda bych se dočkala nějakých vnoučátek, o které bych mohla pečovat. Pracuji jako sociální pracovnice, jako sociální pedagog, a to v Centru pro zdravotně postižené Zlínského kraje. Mám ve Vsetíně svoji vlastní kancelář, kterou si sama řídím a sama spravuji. No a teď, téměř na stará kolena, jsem si od roku 2010 dodělávala dálkově vysokou školu ve Zlíně. Studovala jsem na Univerzitě Tomáše Bati Fakultu humanitních studií, obor sociální pedagogika, a teď 29. května 2015 jsem měla promoci. Manžel léta tancoval v souboru Jasenka na Vsetíně. Ještě v začátcích manželství jsme chodili na všechny valašské bály, které jsme protancovali do ranních hodin, ale v současné době, kdy nezvednu pravou ruku až tak, je pro mě tato společenská záležitost poměrně tabu, protože se nedokážu vyrovnat s tím, že si pro mě někdo přijde tancovat a neví o mém handicapu a začne mi zvedat ruku, která prostě zvednout nejde. Při excizi uzliny na krku mi lékař omylem přeřezal 9. hlavový nerv accessorius. Je to nerv, který inervuje zvedání končetiny. Převážně ochrnula pravá ruka a pravou ruku téměř nezvedám, zůstala mi pouze jemná motorika. Srdcerváč podle mého názoru je člověk, který to v životě nezdá, který neustoupí před překážkou, aniž by se ji pokusil sám překonat. A to jsem já.